Kačka se narodila jako dvojče B v 28. týdnu a už ten její život prostě začal nemoc dobře. Měla 700 gramů a v podstatě bojovala o život. Já jsem Kačka a tohle moje ségra Moňa. Je mi 12. Hraju ráda basketbal a jezdím ráda na kole. Je tam, kde teďkon je, protože jí to dvojče neskutečně táhne. A sdělili mi diagnózu Wachter syndrom, což asi nikomu nic neříká. Je to 6 vrozených vad, je to asociace vrozených vad. Pohybové ústrojí, srdce, močové cesty. A Kačka v podstatě bojovala s tím, že neměla jíce. To znamená, že byla v podstatě od narození krmena sondou, měla místo konečníku píšťal. K tomu se vlastně přidružily další diagnózy, které až vlastně postupem času se k tomu přidaly. Jako je tuberózní skleróza, to jsou nezhoubné nádory po celém těle a záleží, kde se objeví. Kačka v podstatě má velmi omezený život proti dvojčeti v tom, že je závislá na druhé osobě. V tom životě prostě bojuje čím dál tím víc, tím, že prostě chce. Začala hrát basketbal, díky tomu dvojčeti. Já jsem si kvůli ní vlastně, aby mohla s náma pokračovat dál, udělala trenérské zkoušky. A v podstatě Kačka, co může, tak prostě s náma jede. Trenáře by jí strašně moc pomohl, aby zůstala prostě furt aktivní, jak ty její svaly, tak prostě je to její život. Bejt prostě aktivní, sportovat, furt něco dělat. Chtěla bych poděkovat Lvicím, že jdou svým příkladem těm lvíčatům, že se může posouvat čím dál tím víc a víc a třeba jednou si zahraje i v reprezentaci.